chcete koupit bávo, jako starý čávo, je to bílý sedan. Cigánský sem. Cigánský sem. Máme podporu z Mostu. Medež psal, že nám drží palce, že v bílých bávech jezdí jenom cikáni. Ale že jich je málo, takže to je rare. Rare cikán auto. Je to 2-3 se zavářkou, která prý hučí jako kokot, ale má to zapojenou hydro, která je sice jako hrozná, vypadá to jak z AliExpressu. Nejspíš to bude z AliExpressu, ale má to zapojený hydro, takže prostě hydro zavářka, přestíval, dobrá cena celkem, takže se na to jdem podívat s Pedrem. Protože už nám kurva jebe. A nudíme se a hrajeme jenom Assetto Corsa. A dali jsme na Luckyho rady a jdeme pro alespoň 2.3. Jo, a protože se vzděláváme na internetu, tak jsme zjistili, že to jde jenom s 2.3. Takže jdeme prostě pro 2.3. Takže furt bokem support. Čekáme nějaký nálepky, roušky, mikiny. Jdeme vybrat prašule. Je to tady hezký. Jdeme vybrat. Tak, prvních pár kilometrů, testovací jízda. Prvních 100 metrů, ne pár kilometrů. Každopádně, co stojí za shlédnutí, je ten originální držák autorádia, podívejte se sami. To je něco neskutečného. Odlehčená papírová verze. Takže, má to pětku. Má to hydraulickou ruční brzdu, která je z AliExpressu, akorát tam chybí váleček na USB. Docela i brzdí. Hele, manuální samozabývačka, tak. Motor vypadá hezky, podle toho, co kluci říkali, tak na tom udělali hodně věcí. Je to hnusný auto, protože to je 36, takže to se není čemu divit. Ale není to tak hnusná, to ty prachy, víš. Máš tady malej board computer. A nerozsypanej. Jo, i něco dělá. Tak musíme, jak to bude hrabat na UA. Ty vole, překvapuje 2.3. DJ Lucky Boy měl pravdu. Takže... Lucky, děkujeme, že jsi nám konečně otevřel oči, přecházíme z 1.8 na 2.3. Fakt, ty vole, hrabe to jako zmrt, děkujeme. Tak já to asi vezmu, Donaty to udělá, tak víc nepotřebuju. Se střídání stráží. Jdeme to vyzkoušet. Pedro Experience Litvinov merch. Pozdravujeme pana Bílka. Takže Pedro zdraví, Bílka. Co? Podívat reklama, co je to? Komu bych to nepal? Sklo v píči? Okno vyjíždí, vole, z toho. Okno vyjíždí ven. A jich to nezval kvůli tomu, že tady není krytka. Tak jdem do Prahy. Takže bílej. Ty mám to tahá? Jede to dobře. To je super. Nardy. Ale jako dobrý, že... Možná, když budu hledat, tak nějaký jeden Nardy u sebe doma ještě najdu. Možná. Štěj, tak já to asi vezmu zpátky. Jo. No takhle to se s tím bude, ale hezky. Jo. Tam. Jo. Tak na tom kruháči taky. Napravo. Jako tam ty kola jsou hrozně, jak jsou obrovský, veď? No,
že to jako cítit, ale měl by to mít táčko, spojka, prej nějaká udělaná. Značka. Já to asi neskusím. Pedro Testing. To je blbý, ne? Zkus to. Furt je diferák druhý. No. Jo, Berto, je to sranda. Tak právě jsme se rozhodli, že to vezmem. A já jsem se rozhodl, co už předtím neřekl bych přece Pedrovi, ať tady dělá blbosti s cizím autem. No, tak jsem zase pořídil, vole, takovou Lexusku, no. Tak snad to dojede aspoň do Prahy. Je to úžasný. Tak jo. Ježiš, já mám rád takový. To je dobrý, že nemusím teďka odstranovat obliče. To je ta zvuk? Nevím, ale chci to dát tu vrtuli. Jo, musíme dát vrtuli, má to asi jenom... Tak já snad nějakou ještě najdu. Všichni pořád dělají jenom elektrický vrtule, ty vole, nikdo tam nenechává visko. Nechápu to. Nechápu to, no. I to jede rovně. Poučička namává. Tak jo, no. Tak jdem klukům dát cash asi a... Pokecáme a pojedem do Prahy a večer jdem rovnou prasit, to tak vidím. Cože? Už mě píšou, kdo s tím lítá jak hovado. Jenom jeden kruháček. No jo, co je tohle? No tak jo, no. Tebe na videu to je hezčí než v reálu, na to musím koukat přes obraz. Zdravý zátah, asi bude mít jako jedna z mála dobrý Vanosy. Já jsem to říkal, ten Vanos na tomhle funguje. Je to cítit, prostě má takový, taková ta pružnost. Jako ten motor vypadá, kdyby z toho auta nebyl. Tak jo. Ten je prostě, to má tak nádherný fotky, jo. Tady to jsem chtěl koupit. Ale moc drahý. Teďka krize, korona, takže koupil tamhle to. Aspoň něco. Tyva, to je zoučký, no. Jo, to se mi líbí, když je to takový čistěnký, prostě uhlazený. Tyva, ta červená tomu fakt sluší, jak svým tomu kompaktovi. Červeno-modrá. Jediný co, tak tady ta no, gumička. Musíš tu gumičku prostě. A svítěj, Berta. Sice tak nějak jako... Teď to není vidět. Je to takový váhavý, jestli to vzít kvůli tomu, ale tak, asi tak, takže na Ačko jezdíte jenom v noci, vole. Přesně. Přes den nebudu mít street credit. No já jsem právě chtěl nějakého kompakta, ale teďka ke karanténách mi zavřeli všechny mý práce, podnikání, ty vole. Hranice, takže já jsem doma, nudím se, nemám do čeho píchnout, ty vole, nemám ani čím jezdit, ty vole. No. Jako viděl jsem lepší, kupoval jsem horší, viď? Můžu stříhat konečně. Ty vole, to má dveře vzadu. Ale to rozhodně lepší kupáci, mě ty kupáčka vůbec třeba nechytnout. Taky je to nutné, jo. Do tohohle naložíš všechno, do tohohle něco a do kupáčka nic. Jo, souhlas. 2.18. 2.17. To jsi to neměl ty ještě, jo? Ne. To ještě bylo asi 3/4 roku. 3/4. Ani nemáme rok, ne? To jo. Já mám tam odspojit jde nějakej zvuk. Já fakt vidím, jak se večer... Tej to čino. Jo, jakmile to teď překreš tady, tak ono se to vypne. No sakra. No ale jako to se nevypne, jenom hladí. Jo, aha. Stoj ten konektor. Tady máš taky jeden.
si sdělám děla do píči. A sakra. A už se to posralo. Vidím nějakou lepenku. Je silikon. Tak to jo, tak první error, vole, byla bych cápta. Druhý error nefunguje. Nefunguje Sahara. Tady ta elektrická. A zjistili jsme. Mám to zapnout? Jo, zkus to zapnout. No, asi takhle jakoby by měla být zapnutá teda. Klasicky po koupi Bavorách asi po 10 vteřinách. Každý bávo musí mít mega louži pod sebou a vole málo oleje. Tady jsem koupil nejlepší diesel truck olej, co tam měli. No, takže to opravíš? Jo. Můj kamarád Pedro. Stůžka má z lékárničky se opraví. Takže Pedro opravář, elektrikář a zatím dali diesel truck olej. Takže nouzový zapínání vrtulové, protože to nevrtulovalo. Protože vypínač moc nefunguje. Tak. Tady tomu se říká zmáčknout on. Tak a můžeme domů. Dali tady volej pro diesel trucky. Už ti udělám jednu věc. Já to takhle hodím. Tak to je jedno. Jo, já to chci jenom hodit. Ale má to krásný 294 tisíc. To nabávo to je akorát zajetý. Auto topí, voda se drží. Nemáme dálniční známku. Je tady prázdno. A prostě mám zase smíšený pocity, protože jsem koupil takovouhle mrtku. To jako myslím bávo, protože to auto je jinak celkem jako pěkný, musím říct normálně. Jako je mi jasný, víc nějaký je odezlinky nebo chceň vejfipu tyhle na drátek a takovýhle věci, ale co se k vám namlouvat, je to prostě starý bávo na blbnutí za pár peněz celkem a prostě z toho nikdo nemůže chtít žádný zázrak, už jsem těch aut pár měl, takže jako myslím, že je celkem hezký, no. Stejně mám slabost, já i Pedro, pro takovýhle vraky, takže čím větší vrak, tím větší láska prostě. Jo. Sypeme to na Ačko u Mate Wilksova. Na 2.3. DJ Lucky měl pravdu. Pravdu jako svým, ten kubí, o čem mluví. Takže DJ, děkuju. DJ Lucky. To je takový testing po cestě spát. Jako koně tam nejsou, ale jde to. Jako na to, že tady to není úplně malá zatáčka, víš? Právě docela dlouhá, široká. Takže to jde. No tak jo, tak naložíme defarem do Prahy. Jo. Za 20 pěna, za 20 hopla a je to. No jo, s tou pěnou je to líp bílý, vypadá to líp. Že pod tou pěnou to vypadá líp? Jo.
jsme se z toho zběli a to opákovali. No koukej, jak je to krásný auto teď. Tak jen to nevím nevidět. I ty kola vypadají dobře najednou. Tam se zavřeje mnohem horší bydlečka. Takže rád, abych vám představil můj nový Chaser s motorem 2.3 turbo, je to speciální verze, odlehčená, dodávána pouze pro evropský trh. Levostranné řízení s Titan bylo udělaný pouze dva kusy, z toho jeden zničil Aleš Síla a druhý vidíte tady na kameře. Takže very rare, very rusty. Ale ze předu už je to hnusný, to už natáčet nebudu. PZ-ka? Jo, no. Jak to tady máš? A co to je? To je Čína? Ne, to je nějaký Anglán. Tak co, Romane? Je to hezký? Jo, má to TAčko. No a právě má to TAčko, to má na to prý 10 000. Já jsem mu říkal, že bude v prdeli, no. Ale funguje to. Že Roman se mi hnedka válí pod autem. Pátá výšlo. Cože? Už je vyvlazený z Daytonero. Celý vole kus. Jaká vole, kus Prahu. Až po cet. Ale dobrý jako tak vole, lepší než díra. Já jsem měl takhle díru na třice, když jsem projel kalu, všechno se stříkalo do okra. Ty měli smrt. To je v pohodě. Má to nový chladič. A je to originál 2.3, takže to se... Takže takovýhle traflagent tady. Jo, Čechosa influencer. Ještě víc. Tak je to bohatší? Jsou to trošku poladili ještě, no. Ty vole Empire Cruiser sraz. Ta rajzdele, tak se to zpátky. Ne, jenom se podívat, vole. Hej. Já ne, nic nejde, co? To píči. Ty vole, post-apo. Kurva, jak to je. Dobrý drift. Ty mrdy!
čekal, že přijedou brzo Benga.